Už po šesté na Horním náměstí vyrostlo cirkusové šapito a Znojmo ožilo divadlem. Tradiční festival vznikl především proto, aby nasytil hladové divadelní příznivce i v letních měsících, kdy jsou kamenná divadla uzavřena. Počasí to může volnit a podobně, tak přišel nápad s tím, že by se mohlo postavit šapito, což by bylo vlastně taková dominanta celého toho projektu a v tom by se ta představení odehrávala. A šestý ročník ukázal to, že to byl dobrý nápad, protože v tuhle chvíli víme, že ten předprodej je už rekordní oproti předchozím ročníku, že některá představení jsou téměř vyprodaná, že vstupenky tím, že je možné zakoupit jakoby na všechna představení, tak i tyhle ty se v prodeji velmi dobře prodávají. Slova ředitele Znojemské besedy potvrdil už první večer, kdy se šapito zaplnilo téměř do posledního místečka. Brněnská agentura StageArt.cz představila hru Gina Brewera Capex Svět podle Prota. Do prdela! Smrdíš! Podle tebe všichni smrdí. To už je 24 516 dolarů, co mi dluží. Každý smrdí! Tato hra vychází ze známé románové trilogie Capex Svět podle Prota na světelném paprsku. A Capex, kterou napsal opět Gene Brewer, který tento román zdramatizoval a napsal původní divadelní hru. A asi nejvíce tento román proslavilo filmové zpracování, které v českých kinech bylo uváděno pod titulem Svět podle Prota. Divadelní herci se běžně v cirkusovém šapito neobjevují. Konkrétně pro Petra Halberštata však toto prostředí nijak nové nebylo. Teďka v Brně, v Mahenově divadle, jsme dělali Rozmarné léto, takže jsme od února do vlastně konce června hráli Rozmarné léto v šapito, takže jsem vytrénovaný. A navíc se to celé odehrává v psychiatrické léčebně, tak si myslím, že ten cirkus se k tomu hodí trošku. Nejen šapito, ale žije divadlem. Během pětidenního festivalu se soubory z celé České republiky i ze zahraničí představí i na dalších netradičních místech, například na nádvoří Domu umění nebo v Hradebním příkopu. Některá představení se pak odehrávají přímo před hlavním stanem na Horním náměstí, jako například běžkařská Odysea bratří v triku, která festival ve středu odpoledne zahájila. Je to o legraci, o srandě a o tom, že je dobrý dělat divné věci na ulici. Za námi je tady spousta běžek a takový jako předvoj samotného představení je půjčovna běžek, což se v létě na náměstí stává. Zřídka kdy? Zřídka kdy, pokud už jsme tam někdy nebyli. A potom v rámci samotného představení, tak vlastně většinu toho představení s námi absolvuje jeden vyvolený. Organizace divadelního festivalu je velmi náročná a trvá v podstatě celý rok. V době hereckých prázdnin totiž není vůbec jednoduché získat takové soubory, které by si organizátoři přáli. Je potřeba hodně dobře komunikovat se s manažery, s herci, prostě aby si ten čas udělali a třeba i díky tomu se tady objeví letos, a právě to bude v Městském divadle, v rámci tohoto festivalu Butika, což bylo velmi složité, zkoušeli jsme to už v loňském roce a podobně. Festival Znojmo žije divadlem potrvá až do neděle a diváci se mohou mimo jiných těšit třeba na Pavla Lišku, Marka Daniela, Elišku Brnickou nebo slovinský soubor Globus Hystericus.